Dobrý den, víte, že grilovací sezóna začíná? A ptáte se, co s tím má knihovna společného? Hodně. Máme více než 30 titulů přímo o grilování a na 2307 kuchařek. Nemusíte grilovat jen se Zdenkem Polreichem. Maso si připravíte podle Gordona Ramsayho, zeleninu s Jamie Oliverem a ryby. Ryby podle Miloše Štěpničky. A že vám z toho žáru vyschne, to si budete jistit. V tom případě máme mnoho knih o tom, jak doma pivo vařit. Tak na zdraví. A uvidíme se v knihovně.